Hráčem zápasu vyhlášen Marek Matějovský. Marku, dal jste gól, navíc proti Spartě. Je to pořád něco víc pro vás? Tak rozhodně, ale nemyslím si ani ne tak kvůli tomu, že to je Sparta, ale kvůli tomu, že prostě přijde hodně lidí, ten zápas má úplně jinou atmosféru a co si budeme povídat, já už v té Spartě tolik hráčů neznám, nebo těch lidí, samozřejmě někoho z realizáků, ale je to trošku jinačí. No. Pojďme k té brance. Sparta v tu chvíli při té rozehrávce vypadala, že se jí nemůže vůbec nic stát, ale vám se pozornost vyplatila. Jo, tak víme, že si hodně věří na balonu, jako musím říct, že mají opravdu kvalitu, mají sílu, ale dá se říct, že jsme v ten moment asi překvapili, že to nečekali a já jsem tak trošku předvídal, že Filip Panák si to bude chtít převzít a že o mě neví a to se podařilo, takže myslím si, že v tenhle moment jsme trošku překvapili. Gól padl do šatny, přesto jednogólový náskok proti Spartě. Není zase něco, co by mohlo člověka uklidnit, tak co jste si říkali do druhého poločasu? Rozhodně ne, tak my jsme se pozbuzovali, hlavně ať jsme pozorní dozadu a myslím si, že samozřejmě Sparta, že bude mít větší držení míče, se dalo předpokládat, ale já si myslím, že skoro z každého zisku jsme byli hodně nebezpeční a nevěděli si s tím rady, takže to stejný jsme chtěli praktikovat, samozřejmě nás trošku zatlačili, ale nemyslím si, že by si tam vytvořili nějaký šance, kluci to vzadu zvládli skvěle, ale myslím si, že celý tým opravdu dneska fungoval velice dobře, kompaktně a o to těžší to pro ně bylo se do nás dostat. Dobře fungoval i Vasil Kušej, připsal si jak gól, tak asistenci. Vnímáte jako kapitán jeho velký přínos pro tým, protože málem jste ho tady už neměli? Rozhodně, ale já už jsem to zmiňoval po minulém bláznivém zápase ve Zlíně, že dopředu máme opravdu velkou kvalitu a ty hráči tam jsou šikovní a dneska se to jenom potvrdilo. Vasil je jedním z nich a dneska nám samozřejmě pomohl, takže jsme za to rádi, ale chceme tyhle ty výkony a výsledky opakovat. Vy už jste zmínil tu atmosféru, je tohle ta nejlepší pozvánka, jak sem dostat co nejvíc lidí i na jiné zápasy, než je ten proti Spartě? Přáli bychom si to, myslím si, že letos jsme to nastartovali celkem slušně a dáváme i docela dost gólů, takže byli bychom rádi, kdyby lidi chodili co nejvíc a my jsme byli úspěšní.